Já vím, no bo. Thank you.
Je tam to vás. Teď znám, jo.
když mi často lezu krkem. Oh,
1902 mě pojmenovali Marie Čermínová. Ale já jsem doyen, malíř. Rozdělování na mužské a ženské role mi připadá mimo realitu. Oh,
Kupte si novina! Hitler se sešel s Hákou! Kupte si! Pár hodinu! Nejlepší pár hodinu na Václava! Já! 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 Já!
vína. Thank you.
pak později potkali naše mladé umělce. Můžete si k mě s ním o tom popovídat, jestli jste to rozuměli, nerozuměli. Ale protože jsme v Rakuntině, až se úplně setmí, jo, tak my máme ještě pro vás takové jedno malé překvapení, protože naši studenti si tady u vás v Číně si zkusili, co to je stát před kamerou, jako být opravdový herec. Jo, za jedno odpoledne prostě jsme natočili na stejný téma, krátké úryvky, které jsme chtěli sestříhat a máme takový 12-minutový trailer, který vám ještě pustíme na velkým pátně před začátkem toho velkého velkofilmu. Jakože taková reklama před tím profesionálním filmem, že jo? A já bych hrozně ráda, protože pro který z mých studentů to bude opravdová premiéra na zlaté plátně, tak bych vás mám je ráda jako představila tak, jak se představují ty filmoví umělci na premiérách. Jako jsme říkali, že jenom studenti, protože už něco absolvovali. Už jsou jako to úroveň některý jiné než jako normální studenti. Takže já bych pozvala tady na jeviště Kristýnu Cepkovskou. To je výborná. To je můžete zatleskat.